Ahoj, já tě vítám v dnešního videa. Dneska se podíváme na další závod z ligy CCL a tentokrát se jelo v australské Melbourne s tím, že tentokrát tento závod byl sprintový, to znamená, jak jsem si to pamatoval z jiných videí, v CCL se jezdí sprint tak, že se nejede kvalifikace, ale sprint se jede s opačným pořadím podle šampionátu. Tím pádem jsme startovali relativně vzadu a navíc počasí bylo dost zajímavé, a to takové, že nám vlastně pršelo, ale zároveň se dalo jet na slikách, což bylo dost nepříjemný, hlavně ty první kola, než si člověk zvykl na to, že ten grip tam skoro není a že musí být velmi, velmi opatrný. A hned ze startu to bylo takový dost divoký, protože jak se člověk snaží dostat co nejvíc a co nejrychleji dopředu, je to hrozně složitý. Hlavně když před sebou máte ty pomalejší jezdce. A dost často to vede k tomu, že je tam hodně kontaktů, zničených křídel a tak dále a tak dále. Nicméně nám se povedlo se tomu vyvarovat v první polovině kola. A tady už vyjíždíme do posledního sektoru, kde to začalo teda dost klouzat a takhle jsem vlastně ztratil dvě pozice. No ale nicméně to, že jsem je ztratil, bylo možná to nejlepší, co se mohlo stát, protože v další zatáčce stalo tohle a já během jedné zatáčky získal 7 pozic a z ničeho nic jsem byl na třetím místě. Absolutně volnou tratí a nic lepšího jsem si přát nemohl. Během toho druhého kola hnedka jsem dohnal ještě Milana Růžičku, který měl pravděpodobně rozbitý křídlo. Takže tady to byla relativně jednoduchá prácička na výjezdu předjetí a byl jsem druhý a mohl jsem stíhat nováčka Tomáše Hapatiku. Ten byl vepředu takhle hlavně proto, protože ještě žádný závod nejel a jinak tou rychlostí rozhodně patří do té top 5. Pak tady v posledním kole už sprintu mě přidal nakonec Patrik Vrážel, který startoval na softech. Bohužel jsem si myslel celou dobu, že DRS není povolený, ale ono bylo pravděpodobně povolený celý závod a já tak zbytečně plýtval baterku, když se mohl se nechat předjet už mnohem dřív. Tady máme teda závěr toho kola, kdy já jsem ještě měl tam malinkou šanci ho předjet. No ale pak tady na výjezdu už byl moc daleko na to, aby jsem ho dohnal. A jo, nakonec ani to nejrychlejší kolo neklaplo. A tady máte teda výsledky sprintu. Co je, bylo pro mě v tu chvíli pozitivní, bylo, že David skončil za mnou Seidl. A tím pádem jsem se opět docvakl trošku za něj v celkovém pořadí šampionátu. Celkové pořadí šampionátu vám hodím tady, před Austrálií. No a jdeme teda na start závodu. Start ze třetího místa, strategie byla jasná, soft medium. Undercut relativně silný, nebylo co moc řešit. A doufal jsem v co nejlepší start. Tak všech pět světel svítí bylo odstartováno a ten start se mi z první trojice povedl asi úplně nejlíp. Bohužel ale Tomáš to nešel bránit. A tím pádem já byl tak trošku uvízlej, navíc jsem tady dostal trošičku bídu a nakonec ještě jsem o jednu pozici přišel, což bylo velmi nemilé, ale důležitý v tomhle závodě bylo držet se v tom vláčku, snažit se co nejvíc využít pneumatiky a pošetřit je hlavně do té pozdější části toho sprintu. Hned takhle ze začátku tady byl souboj, kdy se Tomáš a Patrik trošičku dotkli a díky tomu jsem mohl Patrika předjet. Zároveň tam hned Martin utočil na Tomáše, ale nakonec to stáhl. Tady už, myslím, přijde ten útok na první místo od Martina.
kdy se přiblížil co nejvíc to šlo právě Tomášovi a předjíždí ho venkem za klasický předjížděcí manévr tady na trati v Austrálii. No a já to chtěl zkusit hnedka po něm, abych nestrácel zbytečně čas. Přišlo mi, že ten pace na těch softech mám v tu chvíli rychlejší. Bohužel se mi ale nepovedlo hnedka předjet Tomáše a musel jsem za ním tak trošku čekat, vyčkávat na ten správný moment a doufat, že ten moment přijde. Hnedka tady na DRSku jsem byl dost blízko, ale ne dostatečně, takže jsem si to pošetřil na tuhle rovinku, kdy Tomáš ztratil DRS a já ho jen takhle objel. No a šlo o to teďka dohnat Martina, mý DRS, na něj, abych dokázal popřípadě útočit v dalším kole. To se povedlo, dotáhl jsem se do DRS Martina a hnedka v dalším kole jsem se přiblížil natolik, abych dokázal útočit. Přišlo mi, že tady možná trošičku i uhnul, si věděl, jak se tak říká, jak se na lopatě sedí, a nechtěl ani mě, ani jeho zdržovat, takže jsme dál pokračovali v tomto pořadí a pokračovali jsme tak relativně dost kol, až k mému udivení ty softy opravdu jako fungovaly dost dobře, až teda do 10. kola, kdy už byly dost blízko. No a naprosto upřímně potřeboval jsem spíš, aby mě někdo teď chvíli tahal, abych já si dobil baterku, takže jsem se nechal předjet. Bylo vidět, že jsem trošku liftnul a chtěl jsem se chvíli tahat za někým já. No ale to se úplně nepovedlo tak, jak bych potřeboval, protože hnedka mi to tam poslal i Tomáš. Já jsem se snažil, aby jsme se nedotkli, takže jsem vyjel až moc ven a hned to tam poslal i Patrik. Takže jsem přišel takhle během jedné zatáčky o dvě pozice, což bylo nemilý. Opět se tady Patrik s Tomášem dotkli, což byla taková čukávačka celý závod teda. A tady jsem si chvíli myslel, že bych to tam mohl poslat oběma, protože zase vidíte, Martin hrozně ucukl. Bohužel, ale se to úplně tak nepovedlo, takže tady jsem dostal track limits. A z jedné strany Ferrari, z druhé strany Ferrari, no, tak nebyla to úplně příjemná situace, musím říct. Ale asi dopadla nejlíp, jak mohla, a já jsem to mezi nima takhle hezky projel a získal zpátky to třetí místo. No a moc dlouho jsem se nechtěl zdržovat zase za Tomem a dojet Martina. Takže ten předjíždějící manévr jsem si ani moc dlouho nechystal, prostě jsem to tam chtěl poslat co nejdřív. Tom tady trošičku probrzdil a vrátil se zase přede mě a tím pádem jsem musel přemýšlet, kdy a jak co nejrychleji ho předjet. Tady jsem si opět zkusil nachystat co nejlíp ten výjezd pomocí DRS. Možná jsem tam cucel trošku baterky, ne, tak asi ne. Ale Tom tam cucal dost baterky, zkusil jsem to navenek a stáhnout to jako switchbackem, abych měl lepší výjezd. Nepovedlo se mi to moc, ale na další rovince opět DRS a tady už jsem si říkal, že tady už to musí být. Tady ta zatáčka sice bude navenek, ale ta další mi půjde na vnitřek a to mi i vyšlo, nicméně ten rozdíl v těch rychlostech nebyl zas tak dramatický, aby jsem Tomáše jakoby utrhl. Takže jsme byli do další zatáčky taky side by side a tady je DRS, takže jsem potřeboval trošičku zvolnit, abych to DRS měl já. A to se mi i povedlo. Tím pádem Tom DRS neměl, já DRS měl. A tohle už byla relativně rychlá práce, bez problému. Prakticky jsem to nakonec zahrál relativně dobře a mohl jsem teda dál unikat. Nicméně v tomhle kole už jsem měl naplánováno, že pojedu do boxů, takže to unikání nebylo na zas tak dlouho. Rovnou jsem zamířil do boxů v tomto kole a jo, ta taktika byla teda na média, s tím, že ten undercut je docela silnej. Kolo přede mnou mám pocit byl Kuba Trnka a Patrik Vrážel, takže tam bylo to srovnání hlavně s Patrikem důležitý a musím říct, že byl až překvapivě velký
ten rozdíl mezi náma, kdy já tady teďka vyjíždím na trať, on kolem mě teď projede a ten rozdíl je ke 2 vteřinám. Nicméně hodně zdrželi Big Mark 3, špatný slovo, prostě lidi se ještě nebyli v boxech. A tak to dotahování ho bylo mnohem jednodušší, o kolo nebo o 2 zajel i Martin do boxu a vidíte, že jsem byl přímo za ním. On měl hardy navíc, takže ze začátku jsem měl mnohem vyšší rychlost, takže tady to předjetí nebyl vůbec takovej problém. Myslel jsem si asi, že mám vyšší rychlost, takže jsem to hnedka chtěl pustit zvenku. Předtím nebyl teda problém a šlo o to teda stáhnout Patrika, co nejrychleji to půjde. Předu jsme ještě měli Adama tomu a ten ještě nebyl v boxech, takže tam to bylo vyloženě jenom o tom dojet oběd. Bohužel jsem ho chytl tady do té poslední zatáčky a ten rozdíl v těch rychlostech na těch starých hardech a nových médiumech byl obrovský. I na tom výjezdu. Dále ještě nezajel do boxu David Gottwald, který tu strategii asi doufal, že bude safety car nebyl. Takže tento dál táhl na těch starých médiích. Tady mě teda předjel ještě Martin zpátky a tady jsem si říkal, na těch hardech bude asi teď rychlejší, zkusím nějak zakonzervovat ty média, tahat se za ním v DRS, doje toho Patrika a pak ho předjet ideálně o to druhé místo. Nebo první, záleží. Nicméně tady už jsem měl 3 vteřiny penalizaci. Patrik měl 6, takže to bylo spíš jen o tom neudělat chybu, nedat se těch 6 taky a zkusit ho nějak potrápit, v případě předjet. Ale to první místo v tuhle chvíli bylo hrozně vzdálený, na 3 vteřiny ujet Martinovi, který v tu chvíli už možná měl i lepší pneumatiky než já. Takže tady začala potom s Patrikem taková hra o to, kdo bude mít DRS v posledním kole. A i když byl teda o 3 vteřiny měl víc penalizací, tak nikdy nevíte, jestli mu náhodou něco neodeberou. Takže jsem se snažil to dělat tak, aby jsem si to pak propočítal a vyšlo mi to do posledního kola na DRS pro mě a jenom Patrika předjel. Tady jsem měl teda chvíli strach, že mi ujede, protože najednou ta jeho rychlost byla hrozně veliká. Možná by plácal dost baterie. Já jsem se snažil tu baterku si šetřit a používat ji co nejvíc logicky, takticky. A jen ve chvíli, kdy jsem si byl jistý, že budu předjíždět, jsem baterku použil, jinak jsem ji skoro nepoužíval, možná trošku na výjezdech, aby tam byl nějaká ta vyšší rychlost na tom výjezdu. Aby mě třeba Patrik nepředal zpátky. A vidíte, že mi to vyšlo nádherně. Před posledním kolem jsem se nechal předjet. Tak, aby právě v tom posledním kole to vyšlo ještě líp. A byl jsem já ten, který to DRS bude mít a bude předjíždět o to druhé místo. Jo, byl jsem naprosto spokojený. Jen je škoda, že nakonec ten Martin ujel, protože nakonec měl taky 3 vteřiny a možná to mohlo být mnohem zajímavější. Nicméně důležitá zpráva pro souboj o titul, tak David Gottwald se v posledním kole rozbil s Tomášem Apotekou, takže nezíská žádný body a tím pádem Martin dneska, nebo v tomhle závodě, dost odskočil. A myslím si, že může být hodně spokojený s tímhle závodem. Stejně tak, jako jsem spokojený já. Udělal jsem nějaký čas, nějaký body na Davida Seidla. Ten totiž dojel až na 5. místě, takže tam pár bodíků naskáče, jak ze sprintu, tak z hlavního závodu. A tohle je pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Budu rád, když zanecháte like, komentář.
nebo nám dáte odběr a nebo nás začnete sledovat na našich sociálních sítích, nebo se můžete připojit na náš Discord a to je opravdu pro tohle video už všechno. Příští závod bude z rakouského Red Bull Ringu s Irelligy. Tak se mějte. Ahoj.